Vítám vás u dalšího dílu z Call of Duty 2 a budeme teda pokračovat tam, kde jsme minule přestali, což je teda v Normandii. Já máme tady. Naprtěte, že ten dash docela snižuje FPSka. Docela dost solidně. Co mám vůbec za úkol? Ubraň. No, v pohodě. By nemusel být problém. No a zbraň mám furt stejný. Do prdele, odkud jsem ji schytal, já vůbec netuším. To jsou moji? Já nevím, mně je to jedno, hlavně abych to přežil. Vypadni. Že budu úplně zalezlej. Doufám, že to přežiju. No do hajzlu. To je dobrý damage, tomu fakt říkám povedený damage. Fakt že jo. A, hra uložena. Ne. Ty kráso. Fakt slušně přes držku dostávám. Já nejsem skrčený, jak to? No, tak to je obo to. On je tu vlastně kulomet, no tak v pohodě. Hotovo? Kde? Jo, to bude ono. Dobrý. Aha, teď mám ubrání tamhle, no. Tak jo, no, jde se na věc. Ty kráso. Dobrý granátování. Prosím, nezabijte mě. To prdele. Dobrý. Lehni prostě, tohle, protože tohle. To se nedá přežít tohle, nebo já nevím. Jestli jenom jsem dal tady odtaď, protože mě nevidějí, nebo co já vím, ale... No ty krávo. Jakmile si mě někdo všimne, jak je po mně. Musím tady zalíst tady za ten roh, kde je tady ten kámoš. Ten tuší podle mě, jak se tohle hraje, takže v pohodě. Ten mě potahá. Co, oni jsou i tady? Furt ještě někdo? Šmaria. Tu hajzlu. Jo, je tam. Jsou teďka všude asi už tyhle. Jen se mu ta čepička zamávala. Pocem. Další save, to se vždycky hodí. Co mi to sem hodili pěknýho teda? No to až moc pěkný nebylo, ale... Oh, tak ten byl dobrý. Furt to mám bránit tady? Dobře. A co mám jako přesně dělat? Do prdele. No tak jsem mrtvej, vole. Ach jo.
Ale někde bude to uložený teďka. Máš to, Parchante? Pojď sem. Je tady někdo ještě? Tady už asi ne. Co tam čumíš takhle blízko? Jo, a teď musím prostě někam vypadnout, lebo já už... Ty králo. Tak už vím, co mě rozsekalo, to je ten tank. Doufám, že stihnu zalíst semka dostatečně rychle. Zase, že jo. To bylo tak tak, prostě to můžu zase prohrát. No, prohrát, no. Prostě umřít. A jdu až semka nahoru, ty vole, tam mě nikdo dole neuvidí. Jo, to jsou naši. Tamhle jsou nějaký. MG42. Vylez. Jo, tamhle je MGčko. On tak už není. Za stromem pěkně. Co to přežil? Už ne. Další MGčko? Ne, to už asi normálně puška. Nebo, no, puška, ty vole, puškou jsem střílel automaticky, ale... Další tam půjde, nebo nepůjde? Co? Ještě něco? Do hejzlu. Já chci safe. A hra uložená, hurá! Tamhle je takový krosič. Kdybych nebyl úplně levej, tak ho možná sundám. Ty tohle bude jako bránící mise, no dobře, já to beru. Aspoň si trošku zasnajpím. Mně se jde to přebíjení, že to nemůže hodit po pásku celý, no. Že bych si zalez až úplně tady do okna. Jde to? Možná jo? Zkusím to. Hra uložená. A já nemůžu. Ne, na hovno. Ne, nahoře, nahoře. Aha, tak to... No, a on je tu kulomet, ty vole. Tak to bylo docela rychlý, no. Jsem tady byl předčasně. Nevadí, no. Pojď, aj zle. Co tady dělaj? Se nevím, to prtele, kudy. Stáhni se, stáhni se, stáhni se, OK. Parchant. Myslím, že snajpku už asi nebudu potřebovat.
No, i když, no, no. A jo, nechám si jí. To, tak to ne, tohle. Dobrý. No, moc dobrý ne. Taky jsem se všim, kámo. Já vůbec nevím, kam máme jít. Tamhle máme jít. Tady je ten tank, co někde? Jo, přímo tady. Gibi jenom na západě, ty vole, oni jsou všude, když se kouknete na tu minimapu. No, vole, zezadu. Pěkný. Nevím, musím někam zaběhnout úplně pryč. Jo, tady musím teda vypadnout. A... mrtvej. Zkusím to rychle, ale no, to taky nebyl dobrý nápad. Dobře, další pokus. Uvidíme, jak to vypadne. Vypadne, ty vole, dopadne. Jdem na to prostě. Tenhle je mrtvej, no to je v pohodě. Jo, aha, tamhle mě někdo kosí, ty vole. Odkud šel? Já nevím, prostě, ono. Mě vodlíku vždycky sundaj. Teď už to musím dát. To přece není možný, ne? Tady, držka, no. Čus. Tady musím zalíst až úplně semka. Aby... já nemám granáty. Super, jsem si je všechny vyházel. A teď mě tamhle vodlíku sejme asi ze zadu, nebo já nevím, mě vždycky dostal. Nedostal? No, to je můj. To mě fakt sundal. Já jsem fakt levej, tohle není možný. Dobře. Teď už to musí vyjít. Mrtvej. Rychle přebít, přeběhnout za roh. Pohodě. No dobrý, ty vole. To mě zabil granát, ne? Bo já nevím co. Tak dobře. Teď už to musí fakt vyjít. Pokud ne, jak to zase střihnu. Ten by byl. Já to musím proběhnout někudy. Co když si zalez prostě tady? No tak to nepůjde prej. A budu rád, když neumřu, ty vole, jenomže oni zase teď jdou zezadu. To musím postupně proběhnout. Kudy, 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 kudy? Semka? Tak jsem v hajzlu, vole, protože začínám přebíjet zrovna když... no nic, no. Tak, teď už to napsalo hra uložená, tak teď to bude snad OK trošku víc. Co to sakra? Dobrý, to už je o něco lepší. Ty král. Chlape, co ty jsi tady dělal? Nějaký nacista tu pobíhal, no. Helmu tetáhni, nemám na to náladu. Ne.
Vstříž do zdí, když tam nejsem. Jako teď už by mohl být klid, ne? Už jsi jich tady zabil asi tak miliardu. Že by. Tady ne. Tak to si naser. To si doufám moji tamhle to. Já chci taky do zákopu. Takhle to jde mnohem líp, než tam stát někde a umírat. Tak mě ale napadá, co si sakra stane, až mi dojde munice. Prdele, kdy tě tu kulomet. Tak dobře, no, tak teď se ho moc nevyužil teda. Dobře, to nebyl dobrý nápad. Vypadněte, vypadněte, já chci pryč. Tady děje, sakra. Dobrý. Kam máme přesně jít? Zase tady, jo. Aha, máme poslat do posil. Ty kráso. To bude teprve prdel. Teď budu hrát na snajpera, ty vole. Že snajpři měli střílet z dálky, jenomže oni to neuhlídají zblízka, to je problém. Pak si mi tu objeví takhle přes křichtem tady ten hajzel, takže... Asi tak. Co jde za střih? Sem, hajzle, kde seš? Ou. Oh. A se ptám, kde seš, vole, ono jich je tu docela hodně. A kam se můžu stáhnout? Někam... Tady? Možná? Tak pojď. Co se stalo? Odkud jsem dostal takovou pecku? Se zleva. A nevím, já je vidím všude prostě. Táhni. Jak tohle přežil, to fakt netuším, nějakou střelu. Zhruba tak do oblasti krku nebo ramen. Směrem přes krk a podobné věci. Jo, což teď máme stáhnout semka. Hele, pušky a zbraně, to je dobrý tohle. No, prosím, neumírej. A dostám od toho tanku, co? A je důstojník. Další. Tak prej nic. Ten je můj. Už asi blízko.
Hold the line. OK. O, tak to jo. To těžko tohle. Tak a teď už to jenom vydržet těch posledních pár vteřin. To nevemeš ty náboje do hajzlu. Pojď sem, pojď sem. Tak teď jsem se právě zabil. To mě poser. Takže příště pojďte neházet granáty. OK, chápu. To já jsem si nechtěl stoupnout, já jsem si chtěl přikrčit, ale... Teď už jenom musím vydržet a neházet pod se granát. Přebiju radši. To bylo těsný. 3, 2, 1. Už? Haha, bombardéry. To je najedlu klídek. Hm? Já bych to prohlásil za ukončený tohle. Teď se hlavně nenechat přejet. Bouchač. Ha. Dobře no. Strýček sám, čarodějnice. Vypadá to, že tohle bude konec, no. Taky bych se mohl přebít. Tak jo, no. Děkuji za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. A zdar příště.